a cena společností Greiner Packaging a Greiner Assistec byla odstartována. Poslední dostih letošní slušovické dostihové sezóny, tempa dostihu se ujímají Geomar, Best Bet a Helijape, to je vedoucí trojice. Následuje potom Doména z Měšku Chico de Chili, uprostřed potom Farmeda a Candle in the Wind. Pole uzavírá trojice Hoire, Lemezína a Portatil. Koně poprvé proběhly prostorem cíle, mají před sebou jeden okruh. V čele dostihu je Geomar, na druhé pozici Helijape. Geomar a Helijape vedoucí dvojice, která zavede pole koní na protilehlou rovinu. Za vedoucí dvojicí následuje Best Bet a Chico de Chili. Následuje Doména. Dále potom Candle in the Wind, Eruška, Savaš a Hoire, dále Portatil, Farmeda a na poslední pozici je Lemezína. Na konci protilehlé rovinky stále kompaktní pole. Ve vedení je Best Bet v tuto chvíli. Helijape na druhém místě, Geomar, dále Doména a Chico de Chili uzavírá vedoucí pětici. Následuje Eruška, Savaš a Candle in the Wind. Na poslední pozici stále Lemezína. Koně máme v závěrečném oblouku před cílovou rovinou a do cílové roviny zavede pole koní Best Bet na bariéře. Best Bet na první pozici, z vnějšku je tam Chico de Chili, při bariéře se snaží zautočit dvojice Savaš a Doména, z vnějšku útočí Eruška, to je zhruba pátá stopa, 200 metrů do cíle, Savaš na prvním místě, Doména, Helijape, Candle in the Wind a ještě předtím tedy Chico de Chili a Eruška, tak je to tam hodně vyrovnané, bude to Savaš? Vypadá to, že ano, Savaš proběhne cílem jako první na druhém místě, je to Chico de Chili, dále Doména, Helijape, Eruška, Portatil, Candle in the Wind, Best Bet, Lemezína, Hoire, Farmeda a Geomar.